Ahoj. Zdravím všechny, kdo mají rádi muziku, nehrají sice ani na piano, ani na bicí, ale přesto mají rytmus v těle. A právě pro vás je tady další lekce drumbenu. Tady ve studiu máme trošku závěje, to je venku je sníh, mrzne. Takže pojďme na drumben. Možná si vzpomínáte, minulý rok jsme tak trošku nakousli rytmus kláve. No a teď si zkusíme to samé aplikovat na drumben. Samozřejmě šlo by to i stejným způsobem na drumben. Jenže my to zkusíme trošku sofistikovaněji. My tento rytmus použijeme i s takzvanými meziúdery. To znamená, že to bude nepřetržitý tok úderů, z něhož vlastně akcenty budeme vypichovat ten rytmus kláve. Asi takhle. Ještě jednou pomalu. Když tenhle rytmus zvládneme od pravé i od levé, ještě zajímavější je, když samotný rytmus kláve hrajeme na jiný zvuk nebo jiný povrch toho drumbenu, ne všechno na kraj. Tím více vynikne barevnost toho rytmu a samotný rytmus. To znamená všechny hlavní údery kláve doprostřed a ty meziúdery na kraj. Co ještě lepší, když máme víc drumbenů, může vzniknout takovýhle barevný rytmus. Ještě naposledy a pomalu. Důsledně střídáme ruce. Všechno bude fajn. Přeji vám veselé cvičení.